Já jsem ležela v nemocnici a před porodem za mnou přišel otec Pavel s tím, že mi donese jako posilu svátost Eucharistie a sestřičky, to byly takové jako nezvyklá situace pro ně, tak za mnou přiběhli na pokoj s tím, že tam jsou nějací kanovníci. A tak já jsem si teda jako šla pro to přijímání, jak jsem si jako popovídala s otcem Pavlem a když jsem se vrátila na pokoj, tak jedna z těch sester právě přiběhla a říká: a paní Daňková, jako kdo to byl, jako odkud byli, to byli z Dominikánské republiky, nebo kdo to byl? A tak mě jako v tu dobu teprve trklo, že lidi jako neví, kdo to je. Dominikáni se odlišují od jiných řádů přece svatým Dominikem, toho nemá nikdo jiný. A ta postava zakladatele je vždycky důležitá samozřejmě, protože od ní se odvíjí vlastně to charisma, to poslání řádu. Svatý Dominik žil ve 13. století, on byl takovým docela normálním knězem ve své době, pocházel ze Španělska. Jednou byl vyslán na takovou diplomatickou cestu a setkal se v jižní Francii s takovými skupinami křesťanů, kteří vlastně se odchýlili od učení církve a vznikaly tam sekty. A to nenechalo z Dominika tehdy v klidu a vlastně si položil otázku, co se s tím dá dělat. Svatý Dominik byl skutečně vynikajícím kazatelem. Tady ho vidíme na Karlově mostě a byl to vlastně muž, který byl mariánským ctitelem, proto je tady také zobrazen s Pannou Marií, je s ním spojována modlitba růžence a vidíme tady také toho psa, který má v hubě pochodeň a vlastně je to symbol toho, že se matce Dominika zdál sen, že porodí bílého psa, který zapálí světlem víry celou zeměkouli. Proto také ono Domini Canis, psi páně, tedy Dominikáni. Dominikánské kázání fakticky se vlastně zrodilo z rozhovoru svatého Dominika s Hospodským v zájezdním hostinci, kdy začali spolu hovořit o náboženských otázkách. Poslání našeho řádu od počátku bylo slovo. My jako dominikáni jsme vlastně přitáhli do kostela kazatelnu. Pač kazatelna Rostru, to byla tribuna v Hyde Parku na náměstí, kde ve starém Řecku, později tedy v Římě, přicházeli rétoři, no a přednášeli i trochu bavili lidi, kteří tam byli na procházce, na promenádě. Řád Dominikánů, řád bratří kazatelů je řádem městským a ty kláštery Dominikánů jsou zřizovány blízko hradeb, měst, vlastně často v chudinských čtvrtích. A právě to poslání řádu je tedy kázat Ježíšovo evangelium mezi tím nejširším městským obyvatelstvem. Příchod Dominikánů do českých zemí vlastně souvisí s dobou posledních přemyslovců. Souvisí to právě se vznikem té sítě měst. Ve 13. století vznikne prakticky kompletní síť českých měst, jaký máme dneska. A Dominikáni tedy přicházejí a velmi rychle zvedají takovou intelektuální, civilizační a kulturní úroveň obyvatelstva českých zemí. V těsné blízkosti Karlova mostu, kde tenkrát ještě stával starý most Juditin, založili Dominikáni svůj první klášter. Dnes je tu kostel Nejsvětějšího Salvátora, který několikrát prošel přestavbou. Jeho nejstarší dochovaná část je z období renesance. Ale ani tady už stopy původního středověkého kláštera nenalezneme. Byl zcela poničený za husitských válek. Dominikáni pak našli nové působiště u svatého Jilí. Toto místo, které tvoří jakýsi střed kláštera, obytné části kláštera, je místem ticha, ambit a rajský dvůr. A absolutní a duchovní centrum kláštera je vždycky klášterní kostel, který patří Ježíši Kristu a kam se shromažďujeme k modlitbě, kde také z části vykonáváme i svou kazatelskou službu.
Bratři bydlí v druhém patře, kde je prostor klauzury, což je tedy uzavřená část kláštera, slouží jako soukromí bratří a je to také určité duchovní zázemí, které vytváří určitou stabilitu potom i naší služby. My jsme řád, který klade velký důraz na studium, to ano. Totiž tím hlavním posláním je kázání. No a to samozřejmě potřebuje kvalifikaci. Knihy jsou pořád živé. Jsou nejenom krásné, ale i moudré. Samozřejmě už dneska to není ta nejvyužívanější část naší knihovny, ale pořád jsou badatelé a odborníci, kteří sem chodí číst a studovat věci, které nejsou třeba jinde dostupné. Je tady několik prvotisků a ten hlavní fond té knihovny je z 17. a 18. století. Popojdeme pro svatého Tomáše, jo. Hezkou velkou. To je Suma teologie svatého Tomáše Akvinského z roku 1686. Mám vám něco přečíst? Utrum Christus post resurrectionem habuerit verum corpus. Zda Kristus po svém vzkříšení měl skutečné tělo. Ad primum sic proceditur, videtur quod Christus post resurrectionem non habuerit verum corpus. Tady si můžeme připomenout ještě jednoho muže, který je významným členem dominikánského řádu, a to je vlastně svatý Tomáš Akvinský. Vidíme ho vlastně tady v řádovém oděvu s tím sluncem na hrudi a dále s úlem, protože on byl velmi pilným spisovatelem. Je tam onen nápis na knize Bene Scriptome, tedy to je ona legenda, když napsal sumu, tak měl tu nejistotu, jestli je ta suma pravá, tak se tam objevila ruka, která mu napsala: dobře jsi napsal, Tomáši. Vytvořil nejdokonalejší syntézu teologického a filozofického myšlení ve vrcholném středověku, která je dodneška inspirující a dodneška vlastně určující pro celou západní teologii, no pro celou teologii západní církve. Někteří svědci dominikánského řádu tady nejsou. Chybí třeba tady Kateřina Sienská, to je významná světice. Ta, která inspiruje, která měla, bych řekl, otevřené srdce, patronka Itálie, smyslovatelka těch rozhádaných italských měst, ale také zakladatelka vlastně italského jazyka. Přesto byla analfabet, neuměla psát, diktovala vše. Angelus Domini nunciavit Mariae, et concepit Spiritus Sancto. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Jako provinciál jsem byl zvolen, teď v lednu to bylo 4 roky, takže moje funkční období skončí a znovu se sejdou bratři z celé provincie, ne všichni, ale zástupci, volení zástupci zase, a ti volení zástupci volí provinciála. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Struktura řádu dominikánů je taková, že tou základní buňkou je vždycky komunita. Klášter nebo konvent a každý bratr má přímý vztah k nejvyššímu sestavenému našeho řádu, to je magistr řádu, ten sídlí v Římě, protože když skládáme řeholní sliby, tak kromě toho, že slibujeme poslušnost Bohu, taky slibujeme přímo magistrovi řádu. Několik vždycky konventů obvykle na území jednoho státu tvoří provincii a ty provincie dohromady potom tvoří celek řádu. Převor se stará o to, aby se bratři žili v pokoji a vlastně řídí tu komunitu po všech stránkách, samozřejmě taky i tak prakticky, a aby to všechno fungovalo. Dobrý den, to je otec Petr. Ano, to jsem já. Vidíte cibulkový základ, takže budou pepřová jepírka na cibulce,
Petr slouží jako kněz samozřejmě a dokonce chodí i do mateřské školky k voršilkám vyučovat děti, takže jeho služba není jenom tady u toho hrnce s cibulí. Minulé téma bylo Budko, Budko, kdo v tobě přebývá, a děti to obrátili na Kadí Budku. Takže takové velice zajímavé téma. A teď samozřejmě to obrátím všechno na to duchovno. Především bych chtěl ukázat tady naši konventní kroniku, kniha pamětí konventu řádu bratří kazatelů pražského. Je to novější kronika, která vlastně je datována rokem 1896. V kronice najdeme i spoustu humorných záznamů o tom, jak celý klášter třeba zaspal a modlitby začaly až odpoledne společné, případně jak při mši svaté zaspal varhaník. V roce 1950 všechno skončilo. Při návratu do kláštera 16 hodin šla provinciálovi bratru Svatošovi a vikáři bratru Benešovi v patách ozbrojená tlupa milicionářů. Velitel kopl do dveří a křikl: nezavírejte. Milicionáři bez jakéhokoliv úředního zmocnění obsadili celý klášter. Bohoslužby v kostele ale měly probíhat jako obvykle, aby lidé nepoznali, že se něco děje. 17:30, tedy jako vždy, bratři zpívali kompletář a po něm Salve Regina a O Lumen. Tehdy ale přidali ještě loretánské litanie, které se dominikáni modlí jen v sobotu. Lidé v kostele vytušili, že se děje něco mimořádného. A na to pak navázala i persekuce církve. Znamená to, že nejprve všechny mužské kláštery byly zrušeny, zavřeny, mladší členové odpochodovali po určitém pobytu v takzvaných centralizačních klášterech, jako byl Broumov a další, do PTP, no a představení a další odcházeli do vězení. Můžeme říct, že 90% členů všech mužských zaholí prošlo tedy touto cestou. Pak jsem pracoval na stavbách 40 měsíců v pracovním táboře, pak ještě zase dalších 3,5 roku, takže asi 7 let na stavbách socialismu. Pak 3 roky ve zdravotnické dokumentaci jako překladatel. Čas na borech, já tomu říkám druhý noviciát. Těch 15 měsíců mě dalo možnost, jako bych řekl, ověřit si mnohé věci, dívat se na život trošku z jiné strany. A byla to pro mě i hluboká, jako bych řekl, vnitřní posila, obnova. A je hotovo. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper. Máme bílý oděv s černým pláštěm, k tomu říkáme kapa. Proč byl bílý? Protože svatý Dominik chtěl to nejjednodušší. A v jeho době byla režná vlněná látka to nejlevnější, co bylo. Tak prostě řekl, bratři budou chodit v oděvu, který bude z té přírodně bílé vlněné látky. A proto chodíme v bílém. Mě tenkrát zaujali dominikáni právě tím, že je zde ta hloubka modlitby a duchovního života spolu s aktivním životem. Tichost modlitby společně skloubená s aktivitou setkávání lidí navenek. Dominikáni přišli do Olomouce někdy v první polovině 13. století. Tady se nacházíme na půdě, doslova na půdě františkánského kostela. Ten vznikl koncem 15. století. No a za josefínský reform oni byli vyhnáni a my jsme přišli sem. Náš otec Dominik, to je nejstarší člen české provincie a on nebyl zavřen, on se musel skrývat po půdách, ale asi 10 roků. No, v 50. letech se skrýval.
Zde byla velká knihovna, ale ta v 50. roce, když byl klášter obsazen komunisty, vzala za své, byla rozprášena. Zachovaly se jen její nepatrné zbytky, jak je vidět tady. A potom se začala budovat po 90. roce především dary, ale také nákupem nových knih. Žijeme převážně ze své práce. Já třeba jsem placený univerzitou, protože tam vyučuji. Jiní zase mají třeba jinou práci někde externě, ale většinou teda naše příjmy pochází z naší mzdy. Část příjmů, ale to je věc, která většinou se zase tam utopí, je z kostela, sbírky, které jsou v kostele, ale to většinou jde na provoz a opravy kostela. Takže subvence zvenčí moc nejsou. Já se bojím mluvit, ale při svěcení se to nějak zlomilo. Při jáhenském svěcení se asi něco stalo, to už jsem přestal mít tolik strachu. A časem zjišťuju, že oni ti lidi, pokud teda touží se něco dozvědět nebo přijít k Pánu Bohu, tak to z člověka vytáhnou. Co se týká bratří, kteří směřují ke kněžství, tak musí absolvovat běžná studia, v podstatě teologickou fakultu, buď tedy u nás teologickou fakultu, nebo příslušná studia v zahraničí. Naši bratři studují v Toulouské provincii, 2 roky filozofii v Bordeaux a 4 roky teologii v Toulouse. Ale to, co nejvíc člověka nutí studovat, je praxe samotná. Tím, jak se setkává s konkrétními otázkami, konkrétními problémy, konkrétními lidmi, chce-li sloužit, musí na sobě makat. Vybral bych tady zajímavou knihu, nebo 2 knihy. Jsou to kanonizační akta svaté paní Zdislavy, která byla prohlášena za svatou v roce 1995 zde v Olomouci. Doklady o jejím svatém životě a také doklady o zázraku, který se udál na její přímluvu. My ji chápeme jako svou určitou duchovní matku. Zde v naší české dominikánské provincii založila 2 dominikánské kláštery v Jablonném Podještědí a potom v Turnově a můžeme říct, že žila dominikánskou spiritualitou. Máme takové malé nakladatelství, které se jmenuje Krystal OP. Vydává knihy, které se snaží uspokojit náročnější potřeby věřících lidí. A takovým vrcholem té nakladatelské činnosti nakladatelství Krystal je český překlad Jeruzalémské Bible. Jeruzalémskou biblickou školu založili dominikáni před více než 100 lety, tedy v době, kdy se rychle šířily historické vědy, archeologie, ale i další vědní obory. Unikátnost Jeruzalémské Bible je v tom, že v úvodech biblických textů zpracovává nejnovější vědecké poznatky. Jeruzalémská Bible se překládá do všech světových jazyků a teď konečně se podařilo, že máme i první český překlad Jeruzalémské Bible. Ještě Česká dominikánská provincie spolu s biskupstvím královéhradeckým vydává čtvrtletník Salve, je to reví pro teologii a duchovní život, ale ta témata jsou velmi široká. Máme tady ukazatelství, prostituce, křesťanství a filozofie, poslední číslo. Ten kněžský život, řeholní život je to takové radikálnější napodobení života Ježíše Krista. A ten Ježíšův život to není takový, jak bych to řekl, nějaký tymolínový úsměv neustále a Ježíš neskrývá svoje emoce, ani negativní, ani pozitivní. Ukazuje, že život je i plný těžkostí, nepochopení ze strany druhých lidí, zejména vlastních. Ukazuje, že je i na pochybnostech, na hraně pochybností, viz Getsemanská zahrada. Z mé osobní zkušenosti takové 2 těžké věci jsou jednak spojit tu svou práci, kterou každý z nás má, s životem s ostatními, protože zvlášť my muži jsme hodně vázáni na práci a někdy to svádí k individualismu. Když člověka přepadne stesk po životě se z kláštera, to
se stává? Většinou to zase přejde. No, ono to je někdy náročné prostě. Být každý den u oltáře, každý den nakazatelně. A i když by člověk nejradši seděl v poslední lavici nebo se někde schovával za sloupem v kostele, tak prostě musí na té kazatelně být a těm lidem něco dobrého říct. Růženec má pro dominikány význam zcela zásadní. Denně se ho modlíme. 50 trvá tak zhruba 20 minut přibližně. No a prostě jednak se za sebou říkají modlitby, jeden Otčenáš, pak se napočítá 10krát modlitba Zdráva z Maria. No a během těch 10 modliteb se ještě uvažuje o jednom z tajemství Ježíše Krista a jeho matky Panny Marie. Každý se tu modlitbu do jisté míry modlí trochu jinak. Protože to je modlitba rozjímavá, kontemplativní. My jsme se jí modlili na Borech. Modlili jsme se jí společně a iniciátorem této společné modlitby byl Václav Havel. Neměli jsme, bych řekl, růžence, protože ty by nám vzali, ale měli jsme kaníčky od bot, tak jsme si nadělali uzlíky a takto jsme se modlívali. Pán uslyší, když k němu zavolám, proto se zachvějte a nehřešte již. Ta monotónnost, jako bych řekl, je do jisté míry člověku asi tak blízká, jako když se díváme na hladinu vody a hodíme kámen. Že? Tak kámen dopadne a pak jdou ty jednotlivé vlnky, až se úplně vytrácí. A tak je to i s naší modlitbou. Ale každá ta vlnka je vždycky, jak si, když bych utíkal svými myšlenkami, mě přivede zpátky. Než mají oni hojné úrody, pokojně ulehnu a klidně usnu. Dominikáni mají stejně jako spousta jiných řádů svůj vlastní způsob sloužení mše svaté, ne moc odlišný od římského, tehdejšího. A v 70. letech se ho, řekněme, zřekli. A teď někteří z nás by rádi ty kořeny zachovali. Je to latina komplet. Kněz si nejprve omyje ruce, což mu připomíná nezbytnou čistotu duše a těla. Přes kapuci uváže bílý šátek, humerál, symbol přilby duchovního boje. Obléká bílou řízu, albu, symbol křestního povolání k nevinnosti. Přepáše ji dlouhou šňůrou, cingulem, který symbolizuje mravní čistotu. Na levé předloktí navléká pruchlátky, manipul, symbolizující celoživotní závazek modlitby breviáře a celibátu. Upevňuje skříženou štolu, nejposvátnější roucho, symbol kněžského úřadu. Nakonec obléká ornát neboli kasuli, splývavé roucho v liturgické barvě, symbol Kristova jha a povolání. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. To, co Dominik skutečně odhalil, a to by určitě dominikáni se o to měli snažit, umět pochopit dobu. Svatý Dominik pochopil, co je potřeba v té době dělat. Tak třeba dominikáni docela se věnují, teď myslím celosvětově, do práci na internetu. Prostě někteří se dívají na internet tak, že to je taková ta zlá věc, kde jsou samé špatné věci, ale není tomu tak, prostě internet je médium komunikace jako každé jiné, jako třeba ta barokní kniha ve své době. A tak to je místo, kde je dneska potřeba mluvit. Už to možná nejsou jenom kostely nebo sakrální prostory, ale internet je taky místo, kde je možné se setkávat s lidma.
určitě pořád vymýšlíme něco nového. To jsou velmi jednoduché latinské zkratky, to FR znamená fráter, protože svatý Dominik řekl, mezi sebou jste bratři, a OP za jménem znamená Ordo Predicatorum, řád kazatelů. Že přijde jenom o prachy, o moc, o potlesk davu. A jak to skončí? Kde se smrtí?